ale třikrát. První, po druhý, po třetí, a pak tehdy až odkrývá ucho lidem, čemu je učí, to spečeťuje. On říká, jinými slovy říká, to, co ti říkám, se ti stane, jestli nedáš pozor, buď tím směrem v dobrým slova smyslu, nebo ve špatným slova smyslu. Tento týden jsem... Že je to buď varování, anebo to dosvědčování. Jsem jenom poslouchala a přesně jak jsi řekl, Vojtěchu, i v tom našem křesťanském životě pořád je to o změně, pořád je to o tom navracení se k Bohu. Uchýlíme trošičku a já jsem dala doma, jenom jsem si dala po dlouhé době jedno CDčko hudební a tam zazněla ta píseň Change my heart, oh Lord, změň moje srdce, Pane. A úplně se s tím stotožníš. Někdy to k tobě nemluví, já jsem najednou věděla úplně. Změň moje srdce, Pane. Pořád jsem si to CDčko pouštěla, to je postoj. Připravovala jsem se na konferenci pro ženy a modlím se, když se mě ptají, jak se často připravuješ. Já potřebuju slyšet jeho hlas. Já jsem závislá na tom slyšet jeho hlas. Když vedu nějaké setkání, jako jsme měli dnes, tak potřebuji přesně vědět, tomu dáš teď slovo, toho poprosíš o píseň, tady teď to zastavit, tady teď se jít modlit, tomu předat to. Musí to být mnohobarevné, musí to být Boží. A takový je náš život. Náš život musí být barevný a může být barevný. A křesťané budou se odlišovat od tohoto světa jedině tak, že budou znát Boží hlas, že budou přesně vědět. Přicházíme do doby, kdy lidé se budou ptát, a jak to je, a co mám dělat, a kam se mám vydat. Budeš znát jeho hlas. Jak ho můžu znát, když nevím, tak možná. Já nevím, ale já ti důvěřuji. Já nevím, ale tady je moje srdce. Dělám spoustu chyb možná, ale já tě potřebuji. Já do těch věcí nejdu bez tebe. Já mu často říkám, já do těch věcí nejdu bez tebe. Já vím, že je možné slyšet tvůj hlas a já ho uslyším. A to je moje víra. A na základě této víry mi Bůh potom dává své vedení. A pomaličku, často to není tak jako Jitko, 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 jako jsem ho slyšel ten hlas, ale já vím, tady se to otvírá, tady začíná být zelená, to vypadá dobře, to si asi ty, Pane, ještě si jsem na výstav z 75% udělám 2-3 další kručky. Ano, hoří, jdi do toho, jdi do toho, jdi po to, jdi po to, jdi. A pak zastav. Tak já ho znám, tak on se mnou mluví, tak se mnou jedná. Já vím, že to je možné pro každého člověka. Takže tady byla ta otázka mužů, jestli můžou všichni slyšet Boží hlas. Všichni ho můžou slyšet, pokud se vydají Bohu v šanc. Pokud řeknou, jako Marie přišla k Bohu a polila drahocennou mastí jeho hlavu a vytřela mu jeho nohy svými vlasy, tak jako žena prostitutka přišla k Bohu a už si na nic nehrála, všichni můžou slyšet Boží hlas. Pokud se přestanou starat o to, co říká kdo napravo, co říká kdo nalevo, pokud se přestane zajímat o to, co říkají lidé a opravdu tě začne zajímat to, co říká Bůh, tak potom můžeš slyšet jeho hlas. Protože Bůh, když vidí tento náš postoj, tak k nám utíká s otevřenou náručí, jako v tom příběhu o marnotratném synovi, a říká, pojď sem, a začne ti šeptat, a Bible říká, že víš co, přesně, že to je tajemství. Že to je tajemství, které Bůh zjevuje jenom těm, kteří ho milují. To znamená, všichni můžou slyšet jeho hlas, pokud mu dají svoje srdce a začnou ho milovat. Milujte Boha, hledejte ho, dokud může být nalezen.